Ahoj děti, jsme na straně 20, která je nadepsaná B4 a pokračujeme druhým cvičením, které, jak vidím, je skoro stejné jako to první cvičení. Že byste to zkusili samostatně? Tak si přerušte video, zkuste to vypočítat, no a když to půjde, tak si jenom porovnáte výsledky a když ne, tak to uděláme potom společně. Tak držím vám palce. Tak výborně, podíváme se zrovna na řešení, je to trošku větší, tak si to takhle zmenšíme. Čím jste začali? Přečetli jste si zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, spočítej a napiš. Dále jste četli. Marek vykoleduje 3 žlutá vajíčka a 2 modrá vajíčka. Cyril vykoleduje 13 žlutých vajíček a 2 modrá vajíčka. No a chtěli jste se dozvědět, kolik chlapci vykoledovali vajíček. Začali jste nejdřív s Markem. Vytvořili jste znázornění, takže 3 žlutá jste znázornili jako 3 prázdná kolečka, 2 modrá, jsou to jiná vajíčka jako 2 plná, no a kolik dohromady? Jednoduše 3 + 2 = 5, takže Marek vykoleduje 5 vajíček dohromady. No a Cyril? Cyril nevykoledoval jenom 3, ale 13, takže nejdříve 10 a potom ještě 3 k tomu prázdná kolečka, což je těch 13 žlutých vajíček, jako, a k tomu 2 modrá. To máme tady. Jak to vypočítáme, kolik je to dohromady? 13 + 2 = a zjistili jste, že 15, takže Cyril vykoleduje celkem 15 vajíček. Ale už v tom předcházejícím cvičení byla taková pomůcka. 3 + 2, tak, a to už vidíme tady, to je něco, co jsme počítali do 10, = 5, jenom to máme teďka o tuhle desítku víc. 13 + 2 = 15. Fajn, jestli jste takhle uvažovali, no, tak vám to asi pomohlo.